Už je to tady. Takže exhausted, takže jste to slyšeli. Dobrou chuť, pokud právě obědáte. Biden říká, že to byla jenom jeho chyba. Jeho chyba to byla, nehází to na někoho jiného. A to je právě ten problém, jo. Jestli to bude stačit, protože víme, že Donald Trump je schopný lhát frekvencí až 30 lží za hodinu. Ano, Biden uznává, že vlastně neměl to pod kontrolou, že si uvědomil, už když byl na pódiu, že to je průšvih. No, takže Joe se pustil do toho, co vlastně ještě plánuje, co mu povedlo a co ještě dál chce dokázat. Takže Joe říká, že má 16 laureátů Nobelových cen, kteří říkají, že jeho další období bude úspěch, ale ne všichni ekonomové si to myslí. To zase si řekněme upřímně. A pozor. Pro Joea je každý den kognitivní test. Všechno, co dělá. No, takže Joe nechce konkrétní ohodnocení neurologický, kognitivní. Zvládne další 4 roky Joe? No, pěkně ho George griloval teda. No jo, Joe říká, že ty průzkumy jsou teďka čím dál tím horší, že kdo tomu má věřit, no ale to jsou takové fráze, že jo. A pozor, Joe, úsměv. A tak to víme, Joe, že Donald Trump samozřejmě, řekněme, s tou pravdou zachází kreativně. Takže Joe říká, že je kvalifikovaný a že ví, jak ty věci zařídit. A senátoři už se nám bouří, to je pravda. No, ale co když přesně Chuck Schumer a Hakeem Jeffries? No, takže jste to slyšeli, prostě Joe se cítí, že může pořád vyhrát, že demokraty nakonec neohrozí, hlavně v Senátu a ve sněmovně reprezentantů, ale jestli to bude demokratům stačit, to pořád není jasné. Cože Bidenova kampaň je v podstatě mrtvá, tak to se údajně říká v zákulisí. No jo, Rachel, ta mu to zase dala. Selena, ta se na něm taky vyřádí. Takže jinými slovy, panika pokračuje.